Osobu Tomáše Garrigua Masaryka všichni důvěrně známe jako politika a prezidenta osvoboditele. Tento výrazný úspech, prichádzajúci až prakticky na sklonku jeho života, však do značnej miery zatienil celé jeho predošlé pôsobenie, okrem iného a jeho filozofiu. Je pravda, že Masaryk jako filozof nikdy výrazněji neprorazil a ani dnes ho neřadíme po bok významných filozofů posledních dvou století. Na druhou stranu, Masaryk nadále zůstává jediným filozofem, který měl příležitost nejen založit, ale i vést svůj vlastní stát. A jeho filozofia prirodzene tvorila základ jeho politického zmýšľania a pôsobenia. Masarykov príbeh v tomto ohľade nemá historickú obdobu a je na škodu veci, že sa mu nedostáva väčšieho záujmu. Jaké tedy vlastně byly ty myšlenky, které pomáhaly nejprve vzniku Československa a později formovaly jeho společnost? Jednou z hlavních inspirací pro Masarykovu tvorbu byl Johann Gottfried Herder, německý filozof, který významně ovplyvnil celé české národné obrodenie. A bol to práve Herder, ktorý si sťažoval, že jeho myšlienky iba ťažko uniknú z priestoru jeho kancelárie a nikdy sa neprenesú z papiera do reality. Masaryk je v tomto ohľade zaiste objektom tichej závisti mnohých filozofov, nakoľko jeho kancelária bola od roku 1918 prezidentská. A z tej sa myšlienkam uväzneným na papieri uniká predsa len o čosi jednoduchšie. Samotná moc ve státě by však zdaleka nestačila. Myšlenka musí být schopná sama o sobě cestovat ze sféry filozofie mezi obyčejné lidi. To nás přivádí k jednomu ze základních rysů Masarykova myšlení. Jak bylo na jednu stranu silně morální a filozofické, stejně bylo pragmatické a praktické. Jinými slovy, cílem bylo přetransformovat abstraktní ideje, většinou užitečné jen pro filozofa, do myšlenek operativních, podle kterých se bude umět řídit na denní bázi Čechoslovák demokrat. To se snažil Masaryk docílit spájením konceptů, které zo svojej podstaty stojí v protikladě. Nešlo ani tak o hľadanie konkrétnej zlatej strednej cesty, než skôr o zmierenie dvoch síl, ktoré nie lenže nemôžu jedna bez druhej jestvovať, ale si aj nevyhnutne oponujú. Známe dve strany jednej mince. Najlepšie to ilustruje príklad jednotlivca, ktorý je protikladom spoločnosti, ale zároveň je spoločnosťou formovaný, podobne ako je spoločnosť tvorená z konkrétnych jednotlivcov. Největší Masarykova snaha se v tomto směru upírala na propojení univerzálnosti s konkrétností, hlavně ve vztahu lidstvo-národ a lidstvo-člověk. Podobně jako v předešlém příkladu i zde celek, lidstvo, stojí v protikladu s částmi, které ho tvoří, tedy národ, člověk. Nicméně představa existence částí bez celku nebo naopak nedává smysl. Národ a jednotlivec jsou jen konkrétním příkladem univerzálního principu, zatímco univerzálnost je obsažená v jednotlivci. A tak pro Masaryka obě strany této mince splývají do jednoho celku. A právě v tomto bodě se mení jeho myšlenková struktura na dynamický koncept, keďže takéto chápanie světa posúva do centra diania každodenný život občana. Inými slovami, jeho myšlenka se stává performatívnou a mení se na volanie do boja pre každého jedného člověka a národ. Tento efekt dosahuje Masaryk tým, že neponúka univerzálnu odpoveď, ale nabáda jednotlivcov a národy, aby ju našli sami za seba. Vďaka tomu je praktické chápanie jeho filozofie podstatnejšie než samotná teoretická štruktúra, keďže si dobre uvedomoval, že dejiny budú prinášať pre každú generáciu nové výzvy. Masaryk nám jen těžko může poradit, jak se vypořádat s Brexitem, pandemií či válkou na Ukrajině. Místo toho nás vyzývá, abychom pro mravní a demokratické principy hledali cestičku každý za sebe, jednotlivci i národy. Takto se z každého Čechoslováka stává centrum československé společnosti a z české otázky se stává otázka po osudech člověčenstva a nejen po smyslu českého národa. Hnacím motorom v tomto procese mala být humanita, koncept, který je kostrou Masarykovej filozofie. Jeho syn Jan raz humanitu trefně popísal jako schopnost vidět v blížním člověka jako je on sám nebo být mu nápomocen, když je v nouzi. Avšak najjednoduchšia a najelegantnejšia definícia zrejme vzišla z pera Antonia van der Belda, ktorý humanitu opísal dvoma slovami – láska a rozum. Element lásky je pokračováním inspirace křesťanstvím, protože Masaryk, na rozdíl od Kanta, nevěřil, že rozum samotný dokáže posloužit jako průvodce životem. Nevyhnutelná je i určitá forma náboženství, ne konkrétního, ale náboženství ve smyslu uvědomování si svého místa ve světě a rozlišování mezi dosažitelným a nedosažitelným, i mezi dokonalým a nedokonalým.
Rozum a vědecké bádání, i když jsou nevyhnutelné při hledání pravdy, tedy musí být doplněné o víru. A je to právě tento skok víry, díky kterému demokratický občan naplní přikázání milovat budeš svého bližního jako sebe samého. V kladení dôrazu na jednotlivca ako základného hýbateľa dejín skrz humanitu, teda vidíme demokratické jadro Masarykovho myšlienkového komplexu. Cez humanitu sa zároveň vytvára priestor pre spájanie názorovo pluralitnej spoločnosti do jedného celku. Tu Masaryk rozlišuje medzi viditeľnou a neviditeľnou stranou, kde viditeľná strana reprezentuje politické štruktúry a inštitúcie, zatiaľ čo neviditeľná reprezentuje komunitu ľudí založenú na humanite. Právě neviditelná strana by měla přetrvat nezávisle na tom, jak polarizovaná situace bude ve straně viditelné. Díky tomu by se politické spory mezi pravicí a levicí, městem a venkovem, nebo starými a mladými odehrály bez toho, aby narušili celistvost a dobré vztahy ve společnosti. A podobně jako jednotlivci spájají celok národ, tak národy zjednocují kontinenty. Masaryk vnímal národy ako prirodzenú formu organizácie ľudstva a národnosti ako jedinú garanciu medzinárodného poriadku v Európe. Štát, na druhú stranu, bol pre neho koncept umelý, aj keď nevyhnutný. Najlepším a pre ľudstvo najprirodzenejším riešením podľa Masaryka teda boli národné štáty. Právě národní státy měly sloužit jako základní jednotky, přes které se bude humanita uplatňovat v celoevropském měřítku a povede k její federalizaci, a sice spojení národů do jednoho společného státního útvaru. Humanita potřebuje národ, aby nabyla konkrétní srozumitelnou formu, zatímco národy potřebují humanitu, aby mohly morálně růst. Dá se říct, že čím víc se stáváme národními, tím víc se stáváme lidmi a naopak. Budování Československa tedy neznamenalo jen vytvoření státu, ale i počátek mravní obrody obyvatelstva. Masaryk se teda skutečně snažil o to, aby naplňal hodnoty svojho realizmu a aby jeho myšlienky reflektovali život, který se odohrával za oknami jeho pracovně. Najjasnejšie sa však jeho pragmatický pohľad prejavuje v pohľade na jeho vlastnú filozofiu. Masaryk si velmi dobře uvědomoval, že cesta od teorie určené pro život k jejímu úspěšnému uplatnění ve společnosti je dlouhá a trnitá. Byl si vědom toho, že názorová rozmanitost lidí bude stále existovat a tím pádem vytvářet napětí i v budoucnosti. Nevyhnutnou podmienkou pre úspech jeho filozofie bol teda predpoklad, že sa občania naprieč politickým spektrom naučia tolerancii. Podobne ako Herder, ani Masaryk si nerobil ilúzie o tom, do aké miery sa podarí jeho myšlienky pretaviť do reality. A jak už tomu historie chtěla, nakonec jeho samotný příběh, navzdory tomu, že měl Masaryk jako první prezident ideální startovní pozici, ukazuje, jak těžko se teorii přeskakuje do reality. To je však už téma na jiný deň.